Ahoj přátelé, my se nacházíme v O2 Univerzum, kde zanedlouho proběhne turnaj Clash of the Stars 6. Moje jméno je Velikeo a provázíme večerem, tak pojďme na to. První zápas, Radim Volák versus Tomáš Podhorný. První zápas večera otevřela dvojice Volák versus Podhorný, kteří se pod pravidly thaiboxu v malých rukavicích utkali o ztracenou čest Voláka, který prohrál v prvním vzájemném souboji o Natálii Kočendovou. V prvním kole jsme se dočkali vyrovnaného souboje, ve kterém Podhorný natrefoval řadu low kicků. Nejzajímavější moment pak přinesl jeden z komentátorů, kterého překvapilo, že se v thaiboxerském zápase ani jeden nehrne na zem. Do druhého kola nastupoval Roky už s poštramocenou přední nohou a bylo vidět, že značně zpomalil na tempu. Toho dobře využíval Podhorný, který systematicky přidával další a další kopy. Ve třetím kole bylo jasné, že pokud chce Roky vyhrát, tak musí soupeře ukončit. Snaží se tlačit, ale Podhorný dobře zasazuje z ústupu několik dobrých kombinací a téměř Voláka ukončuje společně s gongem. Podhorný si tak připisuje další vítězství nad Volákem. Tak teď jsme s vítězem zápasu Tomášem Podhorným. Jak jsi užil tenhle zápas, jaký jsou pocity teďka? Ale zápas jsem chtěl, aby vypadal trošku jinak. Každopádně jsem rád, že dopadl vítězně a musím říct, že je to můj životní zážitek. Prostě to přivítání té haly a tak, neskutečná věc a jsem za to moc vděčný. Když sedíme s Radimem Volákem, co se stalo dneska špatně? Bohužel nevím, asi odešla psychika nebo prostě nevím, sám nevím, měl jsem prostě natrénováno, věřil jsem tomu, neprodal jsem to, strašně mě to mrzí, omlouvám se všem, kteří na mě sazeli, kteří mi věřili. Nevím asi, co bych tomu víc řekl. A přátelé, tento kanál můžete zdarma podpořit odběrem a budeme moc rádi. Díky moc. Druhý zápas, Malej Zmiozel versus Max Green. Souboj dvou velkých osobností malého vzrůstu, ve kterém se Max Green chystal zlomit páteř Malého Zmiozela. Dominik Radl hned po úvodním hvězdu vystartoval na Max Greena, kterého po dvou dobře trefených direktech dokázal dostat na zem. Max Green ještě dobře chytal gilotinu, kterou pod tlakem nedokázal udržet. Zmiozel se tak dostal do takzvané vítězné, odkud už zápas ukončil via ground and pound. Po zápase už celkem tradičně narušil show Aleš Beer, který napadl Tomáše Lesio, kterého nejdřív vyzval, stejně jako Jaromíra Soukupa. Vyhrocená situace nakonec skončila zákeřným úderem, kdy Beer trefil Lesio poté, co mu hodil šaty na obličej. Jaký jsou prvotní pocity po zápase? Ale jsem docela dobrý i negativní, ale jak se říká, vyhrát můžeš kdykoliv, ale život máš jenom jeden. Snažil jsem se, on se ke mně rozeběhnul, já jsem ho chtěl začít škrtit, ale nepodařilo jsem to, ale ta snaha tam byla vidět. Třetí zápas, Kobra versus Huhu. Jeden z nejvyhrocenějších soubojů mezi Kobrou a Huhu. Po nepřehledném začátku, ve kterém se Huhu snažil rychle dostat pana Fantáziu na zem, přepadl a dostal se pod slovenského someliéra. Nakonec se mu i přes sérii tvrdých úderů, které inkasoval, podařilo přemístit boj do postoje. Ale i tam dominoval Kobra a nakonec se mu podařilo úspěšně chytnout gilotinu. Po zápase vystřelil fantastický breakdance a následně ukončil kariéru. A tak bohužel přicházíme o zajímavého bíce. Jak ale víme, tak důchody v MMA často netrvají dlouho a možná se ještě dočkáme velkolepého návratu. Čtvrtý zápas, Bergino versus Riad. Zápas, kterému nepředcházel prakticky žádný trash talk, ale o to větší očekávání z hlediska sportovní kvality. Oba totiž už měli zápasové zkušenosti. Zatímco Riad se v poslední době věnoval boji na zemi a objeli řadu turnajů, Bergino měl mít dominanci v boxu, ve kterém už na amatérské úrovni zaznamenal i několik úspěchů. První kolo přineslo pěknou podívanou v postoji. Na slovenském bojovníkovi bylo vidět, že má hezky uvolněné ruce a Riad se překvapivě nepouštěl do žádných pokusů o strhy. Do druhého kola nastoupil Bergino dynamičtěji a zahájil se mu podařilo trefit pěkně mířený hák, který poslal Riada na zem. Slovenský bojovník si tak odnáší výhru v druhém kole via TKO. Pátý zápas, Král Pablo versus Patrick Corleone. Souboj dvou nesmiřitelných rivalů přinesl k úvodních vteřin přesně to, co jsme čekali. Hospodská rvačka v kleci. Na obou bylo vidět velké odhodlání a chuť doslova ublížit tomu druhému. Oba do úderu dávali 100%, ale nedařilo se jim zasahovat přesně a tak se šlo do druhého kola, ve kterém se rychle přesunul boj na zem. Tady bylo vidět, že ani jeden není zkušeným zemařem a tak se často měnily pozice, až se podařilo Králi Pablovi získat pozici mountu, ze kterému už Patrick neutekl. Pablo tak napodobuje Malého Zmiozela a také vítězí TKO. Pak se tam trenéři vyhrotili nějak, co se tam vlastně stalo mezi něma? Ale mi vlítlo tam nějaký z jeho z rodiny a začal mi to vyhrožovat, že mi vyhovovat taky věci. Šestý zápas, Snakes versus Simonos. Snakes vystartoval dynamicky do Simonose, kterého nakonec dostává na zem, kde dlouho kontroluje. Simonos relativně dobře brání, Snakes ale dobře využívá své silové převahy. Přechází ze side control do mountu, odkud už neaktivního Simonose ukončuje.
Bohužel jsme se tak nedočkali loketní vraždy, kolenního výpalu, ani žádné další marňácké techniky. Záhy dochází k další kontroverzní situaci, kdy do klece přibíhá další TikToker, který napadá Snakese. Security je pohotová a rychle situaci uklidňuje. Složí špatně, asi nebyla dostatečná příprava, jak v postoji, tak na zemi, ale neberu to nějak špatně, byla to zajímavá zkušenost a Snakesovi gratuluju k výhře. A věřím, že pokud bude nějaký další zápas, takže už předvedu to, co dva mě doopravdy je. Osmý zápas Satnady versus PlayStation Princess. Zápas začal z obou stran velmi aktivně a obě dívky ukazovaly, že mají velkou touhu po vítězství. Dlouhou dobu probíhal zápas v postoji, kde byly obě velmi vyrovnané. Satnady se nakonec po zhruba dvou minutách podařilo zkrátit vzdálenost a dostat se soupeřkou do klinče, ze kterého celkem jednoduše dostala soupeřku na zem, kde už byla vidět velká dominance. Ze sideu přešla do mountu, ze kterého PlayStation Princess odklepala něco, co se hodně vzdáleně podobalo Ezekiel Choke. Vítej, stojíme s Karlosem Vémolou, jak si užíváš dnešní večer? Hele, pracovně, já jsem tady s Rendisem, jsme v šatně, ta atmosféra je tady neuvěřitelná, co k tomu dodat. Ty jsi teďka řešíš soupeře na O2 arénu, kdo to podle tebe zní? Tady ho nehledám, tady ho nehledám. Myslíš, že to bude nakonec Pirát? Hele, já vůbec nevím, to se musíte zeptat Octagon, mně je to jedno, já jsem ready. Kam pak vedou další tvoje kroky po konci kariéry? Ale do důchodu, budu si užívat důchod. Okay. Devátý zápas, Žralok versus Randy. Souboj mezi Randysem, kterého do zápasu přivedl sám Carlos Vémola, a Žralokem, který byl součástí několika kontroverzních událostí. Žralok si velice užíval svůj nástup, skoro jako by si spletl zápas s afterparty. Randys odmítl podání ruky a vrhl se zběsile do Žraloka ve stylu Carlose Vémoly, jak je mu podobné, a doslova honí Žraloka po kleci. Žralok utíká i bez ploutví a Randys ji háže na zem do hlubokých vod grapplingu. Žralok posílá lokty do trapézu Randyse, svěřenec Carlose si nechává Patrika postavit a opět ho nahání po kleci. Patrik při jednom z útěků vystřeluje hák takzvaně přímo na vypínač a knockoutuje Randyse. Celá hala šílí a zřejmě jsme svědky největšího překvapení v historii Clash of the Stars a možná i MMA v České republice. Takhle, rozhodně byl výborně připravený, ale já jsem byl rozhodnutý. Jo, prostě jsem byl rozhodnutý, že to neprohraju. Clash mi řekl, nesmíš prohrát, mý přátelé mi řekl, nesmíš prohrát, moje přítelkyně mi řekla, vyhraješ to, a prostě rozhodla hlava. Desátý zápas, Elboy versus Itzko. Premiéra Muay Thai bez rukavic na půdě Clashe proti sobě postavila dva rapery, kteří se do sebe pustili s plnou verbou hned od začátku. Úvodní sekvence zápasu byla vyrovnaná a oba dobře trefovali boxerské kombinace. Elboy následně přešel do klinče, ve kterém už začal přebírat otěže zápasu a tvrdě zasazoval koleno na hlavu i na břicho. Itzko se snažil dostat z problémů, což se mu krátce povedlo, ale Elboy znovu dobře zkracoval a poslal Itzka do počítání. Následovala ale fatální chyba, a to jak na straně rozhodčího, který rovnou zápas ukončil, tak i týmu Elboye, který naskákal do klece a následně se strhla krátká šarvátka, kterou organizátoři rychle zastavili. Tak vítej, jsi s vítězem brutálního zápasu Elboyem. Jaký jsou prvotní pocity teď? Jsem velmi rád, že moje první pocity je, že prostě práce se vyplatí, kámo. Držel jsem jak pes, věděl jsem, že vyhrál, chtěl jsem to, snil jsem o tom a to funguje prostě. 11. zápas, Michala Dostálová versus Veronika Zajícová. Druhý ženský duel, do kterého se postavila první česká držitelka černého pásu v BJJ proti vycházející naději ženského MMA. Tentokrát se proti sobě utkali pod pravidly underground, tedy Thai box s povolnými takedowny. Obě se před zápasem netajily vzájemnými antipatiemi a bylo to poznat i v samotném zápase. Dostálová, která je mnohem zkušenější na zemi, se snažila zkracovat do klinče a házet soupeřku nebo nasadit submisi v postoji. To se jí nedařilo, ale i v postoji byla v prvním kole o něco úspěšnější. V druhém kole se už Zajícová osmělila a začala trefovat. Dostálová dobře nasadila headlock, přes který dostala soupeřku na zem. Na Dostálové začínala být vidět únava a Zajícová začala přebírat otěže zápasu. Do třetího kola ušla Dostálová plně vyčerpaná a po údajném nelegálním koledu už nevstala. Zápas plný faulů končí nakonec k nelibosti fanoušků i zúčastněných no contest. Otec Zajícové navíc v kleci napadá tým Dostálové a zase tak dochází k další situaci, která na podobné akce prostě nepatří. Carlos Benda versus Dan Maďar, Dolary Plzňako a Tischer. Další zápas z kategorie pozoruhodné podívané, kdy se postavil Carlos Benda hned třem soupeřům. První z nich byl Dan Maďar, který zahájil zápas velmi dobře a dokonce měl v postoji mírnou převahu. Záhy se mu podařilo otevřít obočí Carlose Bendy, kterému tak způsobil potíže i s ohledem na řadu kol, které ho mohli teoreticky čekat. Carlos se nenechal rozhodit a zatlačil na Maďara, kterého v ústupu zradila noha, a po páru na zem jej Carlos rychle ukončil. Druhým soupeřem byl Ladislav Tischer, který dlouho dobře vzdoroval a byl nebezpečný zadním plavákem. Benda tentokrát využil rychlostní převahy a dobře zkracoval vzdálenost.
Tischer jej po zachycení kopu dokonce dostal na zem, kde ale Benda dobře přetočil a londýnský sekuriták byl nucen odklepat. Do třetího kola nastoupila kung fu legenda Dolary Plzňako a tempo zápasu značně ochladlo. Carlos něžně chytá svého soupeře ve stoje do škrcení a pohodlně poráží i třetího soka. Tak Dolary, bohužel to dneska nevyšlo. Uctivá poklona, co se dneska stalo špatně? No, stalo se to špatně, že jsem jako byl, nebyl připravený. Jo, jako možná, že se tam stala ta chyba. Ty hodně lidí, prvně jsem byl v kleci, jo, ta atmosféra, to všechno, protože já jsem zvyklý jako cvičit o samotě sám v lese. Čerpám energii v lese, z lesa, z chytek, jím bylinky, jím kobylky, živím se prostě v lese, ano. Tak my tady sedíme s vítězem zápasu, vlastně první asi v České republice, jeden proti třem. Jaký jsou prvotní pocity teď? No, protože jsem vyhrál, tak výborný, že ano, že super, užívám si to. Předposlední zápas večera, Datel Marek versus Kotlár Security. Po kudlance další zápas plný zvířecí energie, do kterého nastoupil Datel proti street urban legendě v podobě La Cosa Nostra Kotlár Security. Zápas, ve kterém nakonec došlo ke změně pravidel, kdy měli původně borci nastoupit bez rukavic. Je jasné, že Datlova taktika bude přinášet boj na zem, protože Jarda Kotlár je nebezpečný hlavně v postoji. Hned první pokus Datla Kotlár dobře sproluje a dlouho se mu daří držet váhu na svém soupeři. Datel se snaží podlézt Kotlára, který při přechodu pevně chytá gilotinu, do které dává veškerou sílu. Datel nepanikaří a nepříjemnou situaci nakonec otáčí a sám chytá stejnou techniku. Jarda zřejmě už i unavený poté, co do své techniky dal veškerou sílu, se už nezmohl na velký odpor a rychle odklepal. Datel se tak odnáší vítězství via submission v prvním kole. Stalo se to hodně špatně. Už neměl jsem nastupovat do zápasu zraněný, to se nedělá. A já se všem divákům omlouvám. Zkrátka, mám srdce bojovníka a prostě musel jsem nastoupit, když jsem byl zraněný. Hlavní zápas dnešního večera. Filip Grznár versus Luk Tuma. Král sypačů a nejlepší dřepař na světě Filip Grznár nastoupil proti Luk Tumovi do titulového zápasu v polotěžké váze. Výrazně zkušenější Grznár šel od začátku tvrdě za ukončením a rychle přenesl boj na zem, kde došlo z jeho strany k neumyslenému úderu hlavou, po kterém byl souboj krátce přerušen. Luk Tuma se pokusil změnit taktiku a dostat Grznára pod sebe. Filip ale využívá zkušeností a situaci přetáčí ve svůj prospěch, když trefuje tvrdým kolenem Luk Tumu do hlavy ve chvíli, kdy vstává ze země. Po tomto úderu už otřeseného soupeře snadno dostává na zem a ukončuje. Clash of the Stars tak má druhého šampiona. My tady stojíme s šampionem, jaký je to pocit teďka stát tady s titulem? Ale já se ještě vlastně uvědomuji, ale říkám, už jsem světový šampion v kulturistice, jsem evropský šampion v silovým trojboji federaci GPC a teď jsem i největší šampion tady, vole, ever, vole. Přátelé, tohle bylo pro dnešek vše. Karta plná zajímavých zápasů, nečekaných zvratů a rychlých ukončení. My se vidíme příště, díky moc, že to sledujete, nezapomeňte dát like, odběr a mějte se krásně. Čau!